Protože my jako Geopark Kralsko jsme organizace, která se vlastně pečuje o kulturní a přírodní dědictví tohoto kraje a vlastně chceme nějakým způsobem lidem sdělit historii toho místa a zvolili jsme právě umění, kterým chceme interpretovat ty zaniklé obce. Tady v Geoparku Kralsko je zhruba 17 takových míst, Jabloneček je jedno z nich a my vlastně bychom rádi, aby to umění trošku překlenulo tu násilnou historii, která tady proběhla. Byl to vojenský prostor právě tady na Jablonečku. Byla například základna, kde byly odpaliště raket. To znamená, i ta vojenská historie je tady cítit a my bychom rádi, aby to umění trošku zjemnilo to prostředí a zveme k tomu i lidi místní nebo i zdaleka, kteří se můžou vlastně k tomu tvoření připojit a sami se inspirovat. Ja, ich bin die Susanne und ich lebe im Moment in der Kulturfabrik in Mittelherwigsdorf, arbeite als Massagetherapeutin und ich war letztes Jahr hier in Kralsko, habe mir die Projekte angeschaut und fand das schön und habe dieses Jahr beschlossen mitzumachen. To jest pigment praszkowy, a kazeinowe spoiwo, kazeinowa barwa z mlika kubego, a z wapna. A micham pigment jeną pro małe, decentni detaile, pro to, że poużywam jedną obyczajną glinu, smes, glina, a ziemia, a pisek. A dzielam taki cepanek pro tej damy, pro tej jabloneczkice. A ona je moc długa, a mużu udzielać dlouhý, moc dlouhý cepanek. Ja, dann bin ich schon wieder mit viel zu klaren Vorstellungen hierher gefahren. Viel Werkzeug im Gepäck, um dann hier festzustellen, dass das, was ich mir zu Hause so am Schreibtisch ausgedacht habe, bei der Landart irgendwie nicht funktioniert, sondern in dem Moment, wo ich hier draußen bin, neue Bilder, neue Ideen kommen. Ja, und dann habe ich mich eigentlich so mehr oder weniger, nachdem ich diesen Platz hier oben gefunden hatte, durch die Woche treiben lassen. So, jetzt muss ich hier noch ein bisschen aufräumen. So, das ist ein alter Holztrog, der hier drin ist. Wir haben schon spekuliert, was sie damit wohl gemacht haben, ob sie da Sachen eingekellert haben, mehr oder weniger, oder drinnen, ja, aufbewahrt. Dann in die Erde gestellt zum Kühlhalten über den Winter, keine Ahnung. Diese Installation hat mit dem Thema Wiege nur zum Teil zu tun, weil es umfasst das gesamte Leben, eigentlich alles, was Leben beinhaltet. Und für mich ist auch irgendwie, habe ich mir viele Gedanken darüber gemacht, dass das Leben ja auch nach unserem Leben in irgendeiner Form weitergeht. Es gibt halt diese ständige Wandlung und es ist ein ewiger Kreislauf in der Natur. Gestartet wird mit dieser Installation davon, wenn die Besucher kommen, sind sie zuerst bei einem kleinen Kreis, ein hängender Kreis, durch den sie durchschauen können. Sie schauen dann durch den mittleren Kreis sozusagen, was eher die, also da vorne eher die Wiege, die Kindheit, hier die Jugend,
da hinten das Alter, wo man am meisten gesehen hat, es öffnet sich. Und dahinter dann die Blume, der Übergang in ein anderes Leben, in einer anderen Form. Das vielleicht so ganz grob umrissen, was mich hier zu dieser Installation so in dieser Art gebracht hat. Ganz am Ende ist Solarenergie. Und ganz da hinten kommt dann die Solarenergie, auch nur Atome. Turning always round to morning and from morning round to night and then round the earth is turning, turning always round to morning and from morning round to night, round and round the earth is turning, turning always round to morning. No a jinak hodně mě inspirují právě ty umělci okolo, no. Třeba Lála zase má takovou monstrózní věc, jo. Tím mě jako hodně inspiroval. No. Jako... No. Se stone balancingem, vlastně ten celý můj land art začal asi stone balancingem. A ten stone balancing začal úplně jednoduše. Viděl jsem fotku od Michaela Greba na internetu. Nechápal jsem to vůbec a v komentářích bylo ještě video. Takový nudný 10-minutový video, kdy on prostě balancoval kameny na sebe. No pak dal ruce pryč a ono to stálo. Tak jsem si říkal, že to asi není možné, že to musím vyzkoušet. A šel jsem k prvnímu potoku, vzal jsem první špičatý kámen. No a postavil jsem ho na špičku během asi 10 minut. A byl to takový pocit, že vlastně pak jsem na tom byl prostě, nebo jsem fakt jako závislý prostě na té rovnováze. Pak už jsem hledal lepší a lepší kameny, hezčí a hezčí. A balancoval jsem pak už všechno. A takhle to začalo, takový nějaký land art. Tady chrápeš? Cože? Chrápeš? No tak odpočíváš. Já, jo, co se ptá? Na co se mám připravit? Těš se. Oni jsou teda pěkně hnusný, jsou odfláklí. Dá to vypadají, že pak je nějaký pohádky. Děkuju. Jsem rád. Jsem je schválně záměrně udělal takhle velký. Aby jako v porovnání s dětma vypadaly fakt monstrózně, že jo. Když k tomu půjdou blízko, aby to na fotce vypadalo fajn. Jsem nevěděl, co si mám připravit, nevěděl jsem, jaký bude počasí, kolik budu mít času tady. Tak jsem se vrátil obloukem ke svýmu oblíbenému street artu, který jsem dřív dělal. A udělal jsem takovou street artovou věc, že to není přímo z přírodních materiálů, ale je to z různých odpadků. Kus pletiva z králíkárny, starý noviny a spray. No tak držím se tématu, což já normálně běžně opravdu nedělám. To ty určitě víš z Kenix Míle, že se moc nedržíme tématu. Takže tady se držím. No, jak abych ho neprozradil, je to klasická land artová věc, jako dělá to spousta lidí, prostě od Goldsfortyho přes různý Němčoury a Angličaní. Takže nic novýho. A pracuju právě zase bez nástrojů a vám už si tady větvičky a vytvářím něco k tématu. My land artisti se navzájem kopírujeme, tam je hrozně těžký vyrobit něco novýho. Maximálně občas objevíme nějakou novou techniku, co jsme ještě třeba nedělali, nebo třeba nikdo před náma nedělal, ale je hrozně těžký říct, že to před náma nikdo nedělal. My tvoříme
té přírodě, z přírodních materiálů, bez nástrojů. A já říkám, že navazujeme na odkaz prvních jako lidí, jejich umění, prehistorický odkaz. Takže když se tady hrajeme s klacíkama a s šiškama, takže si myslím, že je to před náma, určitě si někdo hrál taky. A je to opravdu těžký nekopírovat. Já sám mám podle mě jenom jednu věc, kterou jsem vytvořil, ty plovoucí kameny. To jsem udělal v Phoenix Míle, tak to jsem předtím ještě nikdy ani potom neviděl nikoho udělat. Na to jsem právě pyšnej díky tomu, že je to právě, má to takovouhle minulost. Že to právě nemá minulost, že to nikdo nikdy neudělal přede mnou. Ne? Vy jste si všimli, že ty písně se přímo vázaly k tomu. Vzor neměla. Spíš takový surrealistický. To je skelet ženy, možná bohyně. A uvnitř ní vnitříme její já, její duše. V jogové pozici lotosu s rukama k modlitbě. A třeba proč jsem si vybral tohle místo? Protože jsem ho loni objevil jako skrytý poklad a myslel jsem si, že nejsem ani v Čechách, ale jsem v džungli. A je to asi místo bývalého sklepa, který byl vytesaný do skály. To tu asi nebezpečný, trošku ještě to nespadlo. Ale je to magické místo, kterému jsem chtěl věnovat tuhle skulpturu. Tý bohyně. Bohyně ženy. Jinak jako tady na tom místě vlastně, co tvoříme, na tom je blonečku, je úžasný to, že s těma dílama můžeme být několik dní. Ne, než kvůli nocí prostě. A vidíme, jak je pomalu přijímá i ta příroda. Což často nemýváme, protože většinou jdeme, uděláme, nafotíme, odejdeme.
pak to vidíme třeba až po měsících tady, jako můžeme těch pár dní strávit s tím dílem, proto je tenhle tartový festival takhle výjimečný. I ty. No, ty se na mě ještě. No. Já jsem vlastně tady vytvořil instalaci. Původně ta instalace měla být venku na místě kostela, kde jste se měli pomocí kamery obskury a vlastně instalace kamery obskury dívat do klemby stromů, ale skrze základní princip průchodu světla. Zároveň ta tma vytváří představivost, nebo umožňuje velice, velice silně si věci představovat. To znamená, že ty věci nejsou zřetelné a dává nám možnost pro naší vlastní imaginaci. Das habe ich herausgefunden im Internet. Nicht Grundstück, das ist in der Nähe. Und hier, bei jedem Platz, wo ich mache, bei Apfelbaum, hänge ich Wäsche und mache so eine Ausstellung. Und das ist Weg zum Dorf. Damals, heute. Przyjechałam tu z pogranicza polsko-czeskiego. Mieszkam po stronie polskiej, na Lysoczynie w Rychorach, na grzbiecie Lasockim, w wiosce Niedamirów. Tworzę paradę Dom Trzech Kultur z Grzegorzem od wielu lat. To jest ostatni dom w wiosce, nazywam się Beata Justa. Jestem artystką, która tworzy, chętnie łączy techniki, maluje, rysuje. Tworzę rzeźby, ceramikę i chętnie pracuję w naturze z land artem. Samozřejmě tady ta lentártová díla zbydou a i z minulého roku se nám potvrdilo, že vlastně lidi o to mají zájem i během toho roku, to znamená, že sem přicházejí do toho Jablonečku, hledají ta díla z lentártového festivalu, aspoň teda třeba i jejich pozůstatky, plus na Jablonečku vlastně je nastálo umístěný klavír, to znamená piano, takže si tady můžou zahrát, podívat se, co tady zbylo z toho lentártového festivalu. Znáte, Jabloneček jako tím pádem ožívá během celého roku. Matea Rua, Matea Rua, Matea Rua.